krásným IDčkem 29. Tady máme tříkrejcar. Se na něj podíváme, trošku jsem ho očistil, ten byl celý zaprasený od líny. Takže takovouhle trojku nevypadá to tak špatně, ale samozřejmě bývají i v lepším stavu, když se někdy najdou. Ale nevadí, i tohle je super nález. Mám radost. '18, '19, takhle jsem to vykop na druhý pokus. Takže to tady máme ještě v hrudičce. Tak se na to podíváme. To vypadá to na dvojhler. Trošku to očistím a dáme se na to. Tak je to skutečně dvojhler 1894 ve velice pěkným stavu. Nikde tam není nějaká známka koroze, ale to ještě nic neznamená. Ta druhá strana vypadá taky velmi dobře. No, tak dvojhler, ty máme rádi všichni. Kor v takovýmhle hezoučkým stavu. Tak, super. S IDčkem 2021. Tady mám teď předmět, který nevím, co je. A to krásně zelenou patinu. Jestli to je nějaká odměrka, nebo jestli to je třeba na kule něco, nebo nějaká mistička. Tady určitě něco ještě bylo. Tady je to nějaký ulomený. No, nevím, co to je. Kdybyste někdo věděl, tak mi to dejte dolů pod video. Co to je za předmět? Hádej, co to je? No, tak. Snad to bude někdo vědět. Co to je? Máme tady druhou podobnou věc. S IDčkem 1819. Je to takovýhle. Jestli se tam něco do toho lilo, nebo to je nějaká součást nějakého artefaktu, vůbec netuším. Prostě něco takového zeleného. Jako další tady máme pěknou povrchovku, takovouhle pěknou kouli, to je už pořádná koule, takovou už mám jednu podobnou, možná tak stejně velkou, tak ta je pěkná. Hned vedle té koule tady máme další povrchovku s 21. Tady takhle vypadla jedna koruna. Takže to byl nějaký protektorátní v roce 1942. Vypadá zadek. Jak uvidíme, ale ty se teďko v poslední době nacházejí nějak častěji. S IDčkem 21. Tady máme takovýhle krásný políčku. Takovouhle třesku. To je docela dobře. Uvidíme, jestli to je z opasku nebo z bot. To nevím.
ID15. Tady máme takovýhle krásný prsten. Sice bez kamínku, ale nevadí. Vypadá starší. No tak dobrý, prostě jsem dlouho nenašel. Škoda, že nemá ten kamínek, ale nevadí, no, to se nedá nic dělat. Tak s krásnou osmnáctkou. Tady máme takhle v tom trsu druhý hler. Stav není dobrý moc, ale nevadí, každá mince se počítá. Máme tu další nález. Krásná čistá devatenáctka. Takhle v hroudičce je mincička. Otázka, co to je? Protože je to hrozně tenonký. Mohl by to být stříbrňák. Teď není nic vidět, jenom že je to zelený. Je to takovýhle soxidovaný. Ale ta síla. Co to je? Zatím nevím. Už vidíme nějakou bustu panovníka. Jestli tady je napsáno Franc vlevo, to teda nevím. Něco tam je, ale to očistíme to až doma. To nemá vůbec smysl. Ale fakt bych typoval, že to bude stříbrňák podle té tloušky. To je jemňoučký. Tak uvidíme sválně, tak sem pak dám fotku. Jako další signál v pořadí. Přídečkem 31-34, tady máme takovýhle krásný závažičko. Zatím největší, co jsem našel. Už je takový fakt větší závaží. Jestli to je, kolikítka to je. Jo, ale tohle je dobrý nález. S jídečkem 27 máme další mincičku. Asi 10 čísel zemi. Podle mě to je jeden krejcar 1800, to tak vypadá. Krejcar 1800. Čistě to budu až doma. Myslím si, že to je on. '24 až '29. Máme takovýhle signál na takovouhle minci. Už tady není vidět vůbec nic. Jsem sám zvědavý, co to bude, jestli to je Josef druhý. Ještě jeden to může být, ale na tabulbě přečtu, jedině tady napsáno Rex, ale to je jediný, co přečtu. Ale co to bude přesně na minci, za minci ještě nevím, to se musí očistit. Uvidíme, co se z toho vyklube doma.
nechci předjímat. Tak jako další nález tady máme 16-17 koule, kuličku. Taká kule je s ocáskem. Taková kule, ale dobrá. To je fajn další rozbírky. Sítečkem 19 máme takovýhle nádherný knoflíček. Má sice ouško, ale to nevadí. Vypadá krásně. No, tak dobrý, jdeme dál. Sídečkem 21 tady máme takovýhle zajímavý knoflík. Krásně zelený. Pěkný.